Přeji vám krásný den. Vítejte u tohoto videa. A já přemýšlím, že bych začala takovým obvyklým prohlášením. Blíží se léto, tedy nás čeká období, kdy se budeme oblékat do plavek. A co teda s tím, pokud se úplně necítíme dobře? A nebo jinak. Máme nějaké krásné šaty, oblékneme si je a jsou nám těsné, nebo se v nich necítíme dobře. Možná, že už jste unaveni se z mnoha různých způsobů zaručených receptů, jak zhubnout. Možná, že už jste vyzkoušeli spoustu metod, že jste třeba i nárazově schodili nějaké to kilo navíc, ale pak jste ho zase nabrali. A už v podstatě máte pocit, že je to takový ten koloběh v tom životě, že pravidelně před létem třeba schazujete kila, začínáte třeba sportovat, začínáte jíst jinak, no a potom, když přijde zima, tak je zase naberete. Jenže existuje něco, o čem se nemluví tolik. A nemluví se o tom tolik, protože já se domnívám, že to je nepopulární. A nepopulární z toho důvodu, že to vyžaduje jakési naše rozhodnutí, naší zodpovědnost a hlavně změnu uvnitř. A je pravda, že to se mnoha lidem nelíbí, protože spousta lidí by si přálo spolknout nějakou zázračnou pilulku, anebo aby jim někdo přesně nalinkoval tu cestu, co mají dělat, aby jim dal ten zaručený recept, aby se zkrátka ve svém těle cítili skvěle a aby ta změna byla trvalá, ale hlavně, aby je to moc nebolelo, aby nemuseli provádět žádné změny ve svém životě. A teď nemyslím jakoby ty okolní změny, ale třeba i změny svých návyků a přesvědčení. Já určitě nehodnotím, jestli je to dobře nebo špatně, jenom popisuji realitu. Ono, když začínáme přijímat ty změny zvenku, nikoli zevnitř, tak oni sice třeba zaberou a vidíme rychle výsledky, ale v podstatě nejsou nikdy trvalé. Existuje totiž způsob nebo určitá dovednost, kterou máme v sobě každý. Ta dovednost, která vede k té vysněné váze a k těm výsledkům, které jsou trvalé. A v čem ta dovednost spočívá? Přepisu mentálních myšlenkových vzorců, různých emočních bloků, přesvědčení, návyků, které se zapouzdřily v našem podvědomí a z toho podvědomí potom ovlivňují náš reálný život. To znamená konkrétně, že například se vám nedaří hubnout a nemáte k tomu žádnou objektivní příčinu, například, že byste se extrémně přejídali. A nebo že třeba zhubnete a právě jenom dočasně a potom ty kila zase naberete. Často se této příčině říká emoční tuk. A to právě proto, že skrze ty emoce se ukládají do podvědomí myšlenkové vzorce a různé návyky a přesvědčení. A vy potom v té realitě vidíte, že bez objektivní nějaké příčiny vám ta váha neustále kolísá a nebo se nemůžete dostat na tu vaši vysněnou hmotnost na ta kila, která chcete. Dnes už je obecně známo, že zhruba 95% našeho jednání ovlivňuje naše podvědomí a epigenetika dokonce hovoří o 99% našeho DNA, že těchto 99% je přeprogramovatelných, protože těch 99% se skládá přesně z těch našich energetických myšlenkových vzorců, se kterými jsme se buď narodili, nebo právě které jsme si vytvořili během života. Já bych vám teď ráda dala příklad, abyste si víc představili, nebo abyste si uměli představit, jak vlastně to podvědomí ovlivňuje náš život v realitě, přestože my na racionální úrovni to chceme jinak. Vemte si například trému. Když má člověk opravdu takovou tu velkou trému, která ho paralyzuje, nemyslím takovou tu normální, že člověk má trému a vystoupí před lidi a za chviličku to je v pohodě, za chvilku je už sám sebou, ale takovou tu trému, kdy člověk zvrací, má průjem a má z toho vyloženě trauma a když teda musí před ty lidi, má třeba nějakou prezentaci, tak je z toho úplně vyřízený a v podstatě z červena klepou se mu ruce, v podstatě má pocit, že to absolutně nedá, že v tu chvíli naprosto nemožný. A to je vlastně důkaz toho, jak funguje to naše podvědomí. A takový člověk, a možná kdo třeba s tímhle s tím máte zkušenost, nebo jste měli zkušenost, tak sami víte, že
si to můžete stokrát vysvětlit, stokrát odůvodnit, můžete si o tom načíst knihy, můžete to pochopit a můžete si říct, teď vlastně o nic nejde, tak já před těma lidma vystoupím, něco řeknu a budu v pohodě. A vy tam potom vystoupíte a prostě vás to nějakým způsobem úplně paralyzuje. A možná takových případů nebo příkladů z života bychom našli víc a může se to týkat i různých strachů, různých takových těch typů fobií, které taky nevíte na racionální úrovni, proč se třeba bojíte výšek nebo proč vám není dobře v uzavřených prostorách a taky si dokážete vysvětlit, teď o nic nejde přeci, tak jako pojedu výtahem a je to v pohodě, pak zase vystoupím, ale přitom někdo z vás může mít v tom výtahu vyloženě až jakoby panické ataky. Takže to je spíš takové přiblížení, jak skutečně ty podvědomé vzorce dokáží řídit náš život. A potom je samozřejmě řídí i v takových případech, kdy můžeme normálně žít, normálně fungovat, ale dejme tomu se nehneme z místa. A v případě teda toho hubnutí nebo toho, jak se cítit ve svém těle skvěle, nebo jak mít takovou tu váhu, kterou opravdu chceme, tak tam těch vzorců může být celá řada. A většinou pocházejí hodně jakoby z raného dětství nebo z dětství. S některými vzorci opravdu se třeba i můžeme narodit, ale právě dobrá zpráva je, že jsou přeprogramovatelný, že jsou měnitelný, protože je to v podstatě jenom na bázi energie, na bázi té kvantové energie. A právě tím, že já pracuji se svými klienty s metodou nebo s metodami, které dokáží změnit ty podvědomé vzorce, dokáží je přepsat. A sama jsem si tím ostatně prošla, kdysi před lety, kdy jsem si dokázala uzdravit z nezdravých strachů sama, vlastně změnou myšlení a změnou přístupu, tak mám ohromnou radost, když vidím, jak to funguje a jak vlastně mým klientům se mění životy. A právě proto tvořím online programy, které stojí na této metodě, aby se dostali k co nejvíc lidem, protože samozřejmě já fyzicky nedokážu obsáhnout všechny klienty. A právě jeden z těch transformačních programů, který se týká hubnutí, jsem nazvala Ke štíhlosti a ne dovednost nové doby. Tento program jsem vytvořila před 2 lety a jmenoval se Ke štíhlosti s lehkostí. A prošly jim opravdu úspěšně 10 lidí. A nyní jsem ho upgradeovala a dala jsem mu název právě Ke štíhlosti, dovednost nové doby. A rozhodla jsem se, abych u vás podpořila ty vnitřní změny. Takže do 30. června k tomuto programu vám věnuji další transformační online program, který se jmenuje Jedna jediná změna k osobnímu štěstí. Ten program je normálně v hodnotě 3,5 tisíce ke koupi a já vám ho zpřístupním za 1 korunu. A pozor, ještě něco pro vás mám. Prvních 10 z vás, kteří si online program Ke štíhlosti, dovednost nové doby koupí, věnuji hodinu online sezení, individuálního sezení ode mě v hodnotě 2,5 tisíce korun, tak ho ode mě získáváte jako dárek. Do tohoto online programu a samozřejmě i do těch dalších mých online programů jsem vložila své know-how, tedy to, o čem vím, že naprosto a spolehlivě funguje, pokud k těm změnám přistupujeme vždy zodpovědně. A nejsou to jenom nějaké řeči nebo nějaké opsané fráze nebo formule, ale skutečně hluboký transformační proces. Změny, pokud procházíte tady těmito změnami, touto metodou, která je navíc velice vlídná, tak ty změny jsou postupné a současně jsou i trvalé. A víte, co je zajímavé, že když procházíte třeba v jednom tématu, například v tom hubnutí, tak současně, jak vy vlastně se spojujete se sebou, se svým potenciálem, se svým nitrem a řešíte tu jednu oblast, dejme tomu to, aby se vám neopakovalo neustále přibírání a že se chcete teda cítit štíhle v pořádku, tak sekundárně se vám na té podvědomé úrovni řeší třeba ještě další témata, která třeba nejsou úplně tak jako viditelná, anebo víte o nich a říkáte si, že byste si je třeba časem mohli nějakým způsobem zpracovat, ale oni se vlastně řeší taky. Jak vy se totiž zevnitř měníte, tak se neměníte jenom v té jedné oblasti, ale mění se vlastně i to, co s tím úzce souvisí, nebo co je na to navázané. A ta změna vždycky prochází v souladu s vámi.
prochází tak, že vy se více spojujete s tím, kým skutečně jste, a ta změna vás vždycky vede do té kvality, do té spokojenosti života, do toho, abyste se stali vědomými tvůrci svého života, protože tu dovednost skutečně v sobě máte. My v sobě máme veškeré zdroje k tomu, abychom našli řešení a abychom si tvořili život takový, jaký chceme. Pokud je tedy hubnutí vaším tématem a láká vás tento online program a v souvislosti i s dalším transformačním programem anebo s mojí osobní konzultací online hodinovou, podívejte se dolů pod video, máte tam odkaz na článek, ve kterém také najdete 10 tipů, jak se připravit třeba na ty změny, 10 tipů k té vaší vysněné váze. A nebo rovnou se můžete prokliknout na mé webové stránky a více si přečíst o online programu a i o těch bonusech a dárcích, které současně s online programem získáte. Děkuji vám za pozornost.